To je nádhera. Taky bych se chtěla proletět. A hop! To se nikdy nenaučím. Den splněných přání. Oho, proč jsi tak smutná, orlice? Můžu ti splnit nějaké přání? Chtěla bych umět létat. Něco bych tu pro tebe měl. Tak to jsem ještě nikdy neviděl. To je učiněný zázrak. No jo, Slezská prostě letí. A dá křídla i vám.